1-1. Ale mě to tady ukazuje, že to běží stejně. Oboje. Celou noc? No, ráno dostala takovou žízeň,
že se chtěl napít přímo ze studny, no jak se na ní nadklonil? Zadrž, pane Pešku. Chceš snad říct, že nebudeme mít ani pitnou vodu? Ho, naštěstí tam byly dva strážní, takže ten vinný rožmitalský mě hned vytáhli. No jo, to nám ta paráda pěkně začíná, o, jo? Ježíš se rozpršilo a teďka tohle. Tak nevím teda, jestli se mám radovat, že máme to pít, teda tu vodu, anebo litovat, že jsme se toho nedopitý Rudolfa nezbavili. A proto je dobře postaráno o našeho uprozeného hosta. Hosta? No jsou tu dva, pane Burkrabi. Cože? No, od božího rána chtělám zvrat most. Dneska se hosty roztrhl pytel. Ke králi cyperskému Petrovi si byl společný. No jo, vévoda bavorský Štěpán. Přijede vévoda a ty mě se vegneš. Nevím, co chceš. No, jako vždy se hodlá vévoda dočkat příjezdu jeho bělosti císaře, jak jinak. No jo, je zle, pane Pešku. Vévoda Štěpán, to je... Ne, ten určitě přijel za nějakýma politickýma záležitostma, to víte. A... Je si klubko státnických a politických pletích zapletá někde jinde. Tady, vezde Karštejna, se jeho milost císař nerad baví u politice, pak je takový mrzutej. A kde vůbec jsou? No, mám takový dojem, že jsem jel zahlédl, jak si prohlíží náš hrad i jeho okolí. A já jdu někoho sehnat, kdo vám tu parádu zašil, snad to no, někoho... No to je rozum, no... Nepoplete. Se nebudu říkat jako hrad, to ať mě dají na půl krav. No, ano. No, to jed si. Otvírej. Jed si nevybere. No to jsem rád, že vás zase vidím, já budu po takovém roce. I mě těší naše zvedání. A jak se bavíš v Čechách? Čechách tu. Praze je blaze. A co tady na Karlštejně? Tady na Karlštejně? Ani se neptejte. Pan arcibiskup mě skoro utavil. A pak ještě ta bouřka. Všecko špatně. Ale jinak Karlštejn to je krása. To je zázrak století. Akorát víte, vévodo, chybí mi tady tomu koruna. Já si nemůžu pomoct. Koruna, koruna, císaře čeká, samozřejmě, ale prostě jsme původně čekali. Nejde v peče. No, ale já nemyslel tak jako úplně císaře. A jakou jinou korunu asi tvoje urozenost mohla mít na mysli? Nové vodo, co si budeme povídat? Tahle ta krása, tenhle ten skvost, přece nebyl postaven kvůli rameni svatého Víta nebo lopatce svaté Kateřiny. Ba ne, to je pas na ženu, nebo na ženy, vévodo. Ne, ne, kdepak, jsi na omylu, králi cyperský. Zbožnost a přísnost císařova je světoznáma. Ale což pak zbožnost vylučuje lásku? Možná někdy. Víte, vévodo, láska je zbožnost a zbožnost může být i láskou. To je ďábelská myšlenka. Ale to není ďábelská myšlenka, poslyšte. Když chce někdo postavit nějakou stavbu na ochranu svého bohatství, postaví vysokou věž, ale taková krása, kde si řepik severu podává ruku s obrazností východu. Pane, tohle bylo stvořeno pro ženu, anebo pro ženy. Na vlastní oči jsem ji viděl, byla tady vévodo. Kudy k
proč je můj hrad páse nevhodný? A kam skrývá vyznání? Kdo se lásce nebrání? Asi to běží. Kudy vedou dveře záletní, kudy kráčí potají, ti, co láskou roztají. Já ti za to potom prozradím, jak se struny v ženě naladí. Za to chtěl bych pouze znát, kde se zpívá, kdo má rád. Asi to běží, asi to běží. Ale tvoje milost nesmí věřit taky hned všemu, co vidí nás. Já jsem jim viděl. Viděl jsem tady jako sluneční zářa. Zmizela tamhle v šedu lesa. Tak to byl asi někdo z družiny královny. Karlík je nedaleko, zabloudili. A nebo přeli. Víly. Víly, prosím vás. Já teda už jsem dneska něco měl, ale víly to určitě nebyly. Skutečně ne. Kdepak? Já ji viděla. Vodu, vidíte jako já tu sukni? Fíha. Nevěříte. Fíha. Ale té sukni je důstojný otec, arcibiskup Arnoš z Pardubic. No, tedy... No tedy, buďte vítán na Karlštejně, pane vévodo. Děkuji za to milé přijetí a vítá slova. A jak se vám vás líbí, králi Cyperský? Tady se mi líbí tuze. A opravdu nevím, jestli král má být akrát, že má takovou krásnou zemi, nebo země, že má takového krále a císaře. Ale velebnosti, nechci vás urazit, ale... Právě tak jako přemýšlím, jak se tady tak jako rozhlížím. A prosím vás, a o čem přemýšlíte? No, poslyšte velebnosti. Jak je to tady vlastně na Karlštejně s ženami? S ženami na Karlštejně? No, v kapli svaté Kateřiny, kam jsem vás chtěl, pánové, právě doprovodit. Je nádherně vyobrazená světice. Ale vaše důstojnosti, král Cyperský nemyslel ani tak na obrazy mučetnic, jako spíš na... Živé ženské, že? Tak jsem to velebnosti s dovolením myslel. Ale copak nevíte, že zákaz jeho milosti císaře znám po celé zemi? Na Karlštejně se žádná celá, a tož živá žena nevyskytuje. Králově je posvátné místo, kde jsou uloženy ostatky svatých, a zemské poklady. Nechce být na svých modlitbách rušen, dokonce ani vlastní manželkou. Ale pánové, vidím, že jste již unavení a... Ale snad... Je přílišná snaha, postitele může někdy unavovat. No nezlobte se, nechám vás o samotě zkontrolovat, zda jsou všechny přípravy na příjezd císaře v pořádku. Děčně velebnosti. Uslyšte vévodu, tento zalavec zkrátka, že? Opravdu jsem to nečekal. Máte tady divné mravy tady u vás na severu, to by se u nás taky vůstat nemohlo tohle. No, to máte pravdu, ale my dva to tady sotva změníme. To tady skutečně ne, ale vévodo. Já ji opravdu viděl, vy mi to nevěříte, ale já ji viděl, byla tady.
A jestli ne, tak nevím, jak to uděláme. Tak nezbývá, než čekat. Čekat, čekat. Na co čekat? Vévodo, vévodo, budeme koukat a budeme hledat. Hledat? No jistě. No, víte, přece mi snad pomůžete v tomhle těžkém úkolu, nebo já, ne? Já, který přijel na Karlštejn ve věcech politických, i když pravda, i když se neodolal pokušení sladké milosti, zvláště tam, kde se samo naskytlo. Tak za ní! No to jsem rád, že jsem ve vás našel celého muže a spojence, za ní! Má paní, nedovedu si vysvětlit, co vedlo tvé kroky teďko na hrad. Vypravili jsme se na Karl. Požádala jsem o to paní hofmistryni. Víte, vyzáblo na těle, ale zejména na duchu, paní Hofmistr. Netušila jsem, že není nejsilnější v sedle a ztratila jsem ji. A teď se zdá, že jsem zabloudila. Ano, zdá se, ale bohu dík, že tvému koni se postavil do cesty Karlštejn, ale zůstat ti tu nemůžeš, dcero, je jistě znám zákaz císaře. Vím, není dovoleno ženám vkročit na Karlštejn, ale manželce a královně. No, domnívám se, že ani ty nebudeš výjimkou. Vkročila jsem neviděna. To je na jednu stranu dobře, ale na druhou to značí strašnou nedbalost našich stráží. A stejně nechápu, proč jsi se z toho odvážila. Nechápeš, otče. Nemůžeš. Což je ti láska? Což je láska tak úplně zbytečná k takovému kroku? Ale nezapomeň, dcero, že tvůj manžel je prvním vladařem Evropy. Já vím, to mi říká paní Ofka také. Ale což pak pro to srdce jeho ženy musí chodit a možno? Ale tvůj muž tě bezpečně miluje. Já vím, ale je milý to, že mi to musí říkat právě ty. Důstojný otče. Jsem jen slabá a pošetilá žena, což je úplně nic oproti státnickým pletichám, proti hrdinským skutkům, skutkům zemi zapírání a křesťanské pokory, kvůli nímž se můj vchod skrývá zde, ve zdech Karlštejn. Cítím, jak jsem dětinská. Půjdu, nevím, čeho bych zde pohledávala. Ne, ty neodejdeš, dcero. Ty nechápeš, otče. Ale nemůžeš. Pochopil jsem to dřív, než jsem uviděl tvé slzy. Tobě se stýská, a co víc, ty žárlíš. Žena, když miluje, žárlí na všechno. Je to snad hřích. No, hříchem to není, ale slabostí, slabostí je to vždycky. A řekni mi, dcero, máš k tomu nějaký důvod? Což pak můj sňatek nebyl pouhým výsledkem státnické smlouvy? No a není to krásné být andělem mezi dvěmi rozvádějícím se národy? Ale což pak se ptá srdce milující ženy po národech, po válkách a smíruje jich? A myslíš, že by takový muž, jako je císař, si mohl vzít ženu bez lásky? To nemyslím, ale... No, tvé domněnky jsou liché, královno. A cestou, kterou jsi zvolila, je... Cesta, kterou jsem zvolila, je omluvitelná pro milující ženu, ale nedůstojná královna. Právem nechápeš, otče, a nerozumíš. Jsi nepoznal lásku, ty jsi kněz. Pomoz mi tedy odejít a můžeš pomoct o mé slabosti před císařem. Královna může odejít, ale milující žena tu musí zůstat. Na vlastní oči se musíš přesvědčit o lichosti tvých myšlenek. Sama se přesvědč. A doufám, že ti k tomu můžu být nápomocen. Přijímáš moji nabídku, svěříš se do mé péče? Dělej, co chceš, důstojný otče. Jen mi vrať lásku císaře. Bude to první klam, kterého se na světě dopustím. Však mé svědomí zůstává čisté, nebo naše cesta bude dobrá. Jako láska sama. Ježišmarja, tady to nedopadne dobře. To byl nápad se nepouštět v rámci moře, ano.
se vám uhasil i boty. No to je taky lidi, co umíte, na co se zmůžete. A znova! Přestože tu není Fraucimor, je tu vesel. A jenom vévodu, jestli to není tak, že to vypadá, že ten Fraucimor tady není, ale přesto tu je? Ale, chodíme kolem dokola, jako bychom bludný kouře překročili a chodíme na dar. Ale vévodu, ty nechceš vůbec ničeho nic vidět ani pochopit. Když ty zase toho příliš toho kápeš a příliš toho vidíš. Ano tak, no podívej se tadyhle pod nás. No. Tenhle ten panoš. Jestli to je panoš, tak já jsem král jeruzalemský. Vypadá jako panoš. Jako oblečený jako panoš. Ale to přece nemůže být panoš. A ty si myslíš, že to není panoš jen kvůli tomu, že nemá pouze. Já si tak jako myslím, že není důležité to, co nemá, ale to, co má trošku jako. Aha, to, co má a to, co musí dovedně skrývat. No, ale opravdu si myslíš, že ten holobrádek je dívkou. To by pak s ta dívkou mohl být i důstojný otec Arnoš Pardubic, a nebo zdejší podkrabí. Víš co, vévodo, s tebou je to těžké. Já si stejně budu říkat to svoje. A víš co, saďme se. A vyhraje první, kdo první odhraje pravdu. Máte levý, místo mozku mě chuřinu. To je opravdu, svatý bože, ty to víš. Nic s tím neuděláš. Království za ženskou. Pane bože. Ale no, chceš to ty, co tady pro boha děláš? Sadil jsem se, že tu strávím noc. Pane bože, a s kým? S tatínkem a s panem Stiborem. Dobří s tím podkrabím. No, to ať mi dobrý pan. Mikuláš Vartemberga, můj budoucí tchán. Promiňej, budou i dobřínský purkrabí, ale to museli hodně hluboko do čpánu s menovinou nahlédnout, nemyslíš? No to teda nahlédli, ale má hlasovou nádvojí, věno, když se mi to povede. Gáš. Gáš. No jo, to je sice hezky, ale Alenko, co náš sňatek? Už nemusíme čekat, až budeš pasován na rytíře. Počkej, to znamená, že tvůj pan otec dovolí. Můj pan otec dovolí, abychom se vzali už teď, když tu zůstanu přes zákaz císaře. To je šílenství, čirý nerozum. Každý tě hned pozná, já jsem tě hned poznal na první pohled, Alenko. To nebyl pohled, tršku. No jo, ale ani srdce nezůstalo němé, víš? Tršku, ty mě přeci jenom miluješ. No jo, miluji, ale císař tady může být každou chvíli, víš? Císař nepřenosuje na hradě? No jo. No dobrá, pak bude naše vítězství ještě úplnější. Ona se zbláznila. Ne, Alenko, to nejde. Já si tě chci získat přes ostruhy rytířské a na nějakou sti a opileckými sáskami. Prosím tě, ty a já, do Itálie už císař nejezdí, abys mu zachránil život v nějakém spiknutí. Války nejsou, nemáš šanci proslavit se neohrožeností. Počkej, neohrožeností, no co když se proslavím jinak, že jo? Teď jsem tě prokoukla, ty zbabělče, čekej si na ostruhy třeba do smrti, já tě nepotřebuju. Alenko, počkej mi rozum, kam běžíš? Když vášním panu
pořádný. Hádejme, kdo nejvíc hlase pravdu má, ten, kdo nejdumá. Ten, kdo podumá. Hádejme, co vede k lásce stoletem. Že nás poplete. Že nás nesplete. Že nás nesplete. Že nás... Ale neblázni mi rozum, každý tě nepozná, kam zase Ježíš pro Kristovi nohy písat není možný. Ženská funkce umarli a já to podskáču. A počkej, počkej, no, už nemůžu, tak nevidíš, zastav se. Ale, každý tě nepozná, hlavně opatrný. Je pěkný spojenec. Když mě tu nechceš, tak já jdu pryč a už tě nechci vidět. Bohem! Ale no, počkej. Mě rozum přeci. Víš přece, jak tě miluji. Méně než já tebe. Ty dcera, ale kde se tady chceš schovat? No kdekoliv. Třeba ve zbrojnici. Budu pít, mrchcá vyhrát a chceš-li šermo dlelivosti. No, ve strážnici, no. Celou noc hápadníky, zbrojnoši, pacholky. Víš, co by se ti mohlo stát? Poneš mi nějaké dobrodružství. Ty se přece od císaře nemůžeš ani hnout. Ty mramorový ženichu. Anko, a já opravdu nemůžu. Jistě, pan království, šéf musí nalévat jeho milosti. Což pět celou noc až do rána. Někdy jo? Ten musí vypadat hůř po ránu než můj milovaný otec. Prosím tebe, potichu, jak to mluvíš o císaři? No, můžeš přece odejít, až my jsme. Můžeš přijít ke zbrojnici. A já opravdu nemůžu. Já ti něco povím, Pešku. Kdo chce, ten může. Bohem. Ale no, počkej. No tak co mám dělat? Kdybys mě miloval, tak bys na něco dávno přišel. No dobrá, no. Tak třeba... Chtěl bych řekl ctihodnému panu arcibiskupovi, že jsem ochuravěl a večer bych přišel ke zbrojnici, šlo by to. No jo, ale teď se koukej rychle někam chovat, ať nikdo nevidí. Ženská je tam nepočtená. Můj úkol nebude lehký, královno. Přestrojení za půlbravské páže budeš dělat vše, co přísluší úřadu královskému šenku panu Pešku. A co to obnáší, důstojný otče? Co to obnáší? Budeš nalévat jeho výsosti víno, starat se o jeho pohodu, až si půjde ulehnout, budeš celou noc držet stráž před ložnicí jeho výsosti. Opravdu nelehký úkol. A na co se to obléká, důstojný otče? Na nohy, dcero, na nohy. No, trochu se bojím. No, já se bojím. Ale co jen udělat s panem Peškem? Toho jsem... Doposud toho nevynechal. No nic, budeme ho muset odstranit. Odstranit? Královského šenka Peška? O, má paní, tobě to ale sluší. Sám bych nepoznal, že jsi ženou. No, ano, budeme muset pana Peška odstranit, ale... No, už to mám. Bude se muset roztonat. Ale ty, má paní, zatím setrvej zde, nevycházej z komnaty. Byla by smrt. Pastvou pro mnohé mlsné oko. Let's make sure.
paní dcera. Na obytě, všetím hábitě. Na obytě, všetka by už je. Na obytě, všetním hábitě je v poměří. Je to měří dcera. Zvolím si s tím veškem počít. No, celku dobře myšleno. Prostorace, já vím to říct. Prostorace, stará dobrá věc, no jo. Lež vodí další lež přece. A, jdeš mi jako v ústrojci na zavolenou, pane Pešku. Přeji si důstojný otče. A co to vidím? No, trochu jsem pochudavěl, ale nic vážného. No. Zrovna teď, když čekáme příjezd císaře? Císař přijede dnes na hrad. No, pane Pešku, měl bys o tom vědět. Ale ty jsi nemocen. Už se cítím celkem zdrav. Ne, jsi nemocen. Záleží ti na získání rytířských ostruh? No, vlastně už ty ostruhy. Pane Pešku, musíš stonat. Dnes nebudeš nalévat jeho výsosti víno, ani držet stráž před jeho komnatou. Je to státní zájem, pochop to. Chápu. Běž, zůstaň si v domě Purkravého a nevycházej celou noc z jeho bytu. Celou noc? To nemůžu ani na chvíli. Pane Pešku, ani na chviličku! Mohl bych ti snad radit něco kvůli tvé škodě? No. Musíš to vydržet. Rád poslechnu tvých rozkazů, otče, no. Dobrá. Dobrou noc, teda. Dobrou, dobrou. Fanfáry, šebicí saš. Kde je? Jede král, vítejte krále! Jede král? Jede král? A, tak to bude krále. Pán králi! Jede král! Konečně, opět volně rýši. Buď Bohu a svatému Václavu chvála, můj Karlštejn. Mě by plesem a radostí umítat zdešeného vladaře po tak neskonale dlouhé době. Děkuji ti, pane Podkrabí. Zde rád se nechápují taky. Zde se v srdci svého národa. A doufám, pan Vévoda, doufám, že pouze přátelské kroky vedli tou cestu na Karlštejn. A zde vidím, bratr Petr, král Cyperský, jak se ti líbí na Karlštejně. Duze, duze císařská milosti. A jestli jsem to teďka nic neřekl, tak je to jenom proto, že se mi nedostává slov na takovou krásou a nádherou. Jsem rád, že se ti zde líbí, ale přepich východu zde nehledej. Je to pouze útulek samotáře. Buďte všichni vítáni na mém Karlštejně. Pravím na mém, nebo Čechy patří Čechům, ale Karlštejn je můj. Ať je veselo u stolu, pane Purkravý. Ať každý ocení,
moje Mělnické jako můj hrad. Ke stolu, přátelé. Muže páže, nalej číše, dolej víš. A přátelé, my pijme již. A přátelé, my pijme již. Tože je víno, penuje klas, křeví ústa a láme vás. Ale no tak, vévodo, poslyš, co ti tvůj přítel praví. Jak znám, můj jazyk je velmi vybíravý, ale našel jsem si v komíně svoji oblibu. Víš, hoste milí, to víno má zvláštní ráz. No jo. Zprvu trpké, ale poté milé zas. No vidíš, králi, jak náš lid má duši zvláštní, zprvu trpká zdá se, avšak kvete po svém osobité kráse. Nicméně, otče, byl bych rád, kdyby se získal vyslyšení u císaře. Zdá se teď být v dobrém rozmaru, snad by vyhověl mým prosbám. Ale vévodo, říkal jsem ti už dopoledne, že král nechce na hradě slyšet nic o politických věcech. Víš, jak se zasmušeliště uzřel? No, tak rozmí to nebylo. No, uvidím, co se dá dělat. Nic ti neslibuju. Ale pokud by to slyšení zařídí, tak já ti budu velmi vděčný a nezapomenu. Dobrá tedy. Vážení přátelé, doufám, že zítra budete všichni hosty na lovu, který podnikneme v lesích Beronských. Nyní mě omluvte, ale bavte se dle libosti. Vodo, kam se chystáš? Ty jsi mi pěkným spojencem. Já jsem měl pocit, že už pomalučku jsme na stopě a ty mě opouští. Ale já ti pořád říkám, že na Karlštejně žádnou ženskou nenajdeme, je tak. Je tak? Žádná to není. Kdybych alespoň to slyšení u císaře. Promluvím s arcibiskupem. Nezoufej, třeba se nějaké řešení najde. Nepropadej panice. Milý pane, zdá se, že jako bys nebral má slova vážně. Mám důležité poslání, omlouvám se. Omlouvám se. Čeho se to týkalo, velebnosti? No, zde opravdu žádnou ženu nenajdeš. Myslíte, ale víte co? To vlastně není o ženách nebo o ženě. Chtěl jsem vás požádat o něco úplně jiného. A o co? Pan vévoda by rád získal slyšení o jeho císařské milosti. Já vím, že Karel v těchto krásných prostorách nerad řeší státnické záležitosti, ale poslyšte, vévoda přijel z takové dálky. Vím. Nemohl by se přimluvit. Vím, vím. Sám mi to také říkal. A že si to ty, králi. Udělám, co je v mých silách, ale opravdu, jak jsi říkal ty, král nerad mění své rozhodnutí a ty se konečně zdej své marné naděje, zde žádnou ženu nenajdeš. No, já nevím, velebnosti, myslím, že já mám svůj rozum a vyhodnotím si to po svém. Dobrá tedy. Něco se děje. Tak, tak, něco se chystá. Samozřejmě. Na stopě. Ta dívka je zde. A je však, to je fanouš. A kde jsi ji viděl? Vévodo. A přes zákazy všecky císařovi. Kde pak? Zákazy jsou dobré jenom proto, aby se porušovaly. No, zákaz byl porušen. Viděl jsem ji.
před dveřmi císařovy ložnice. Před dveřmi císařovy ložnice? A v tenhle ten čas, Bůh ví, co jsi ve vodu viděl. No ale je pravda, že jestli si tam dva mladíci dali schůzku v tento čas, to je velmi divné. A dva mladíci, to si zase se svou fantazií se posunul až příliš na východ. Mladíska je opravdu zde. Šateč, panoš. A barvák kurkrabího? Barvák kurkrabí. V tom případě jdeme do! Za ní! Když mám se ku tou rému, tak věnuji se zpěvu, a život hezčí krutý je. Révo, révo, požehnaná, jiskra jak mladá pana. Révo, révo, pěkná, zabarvená do žlutá. Když mám tekutou révu, tak cítím každou sévu jako slut novou. Tam, kde kdůle, se padám a chci tebu, tak takovou očima kruhu. Lévo, lévo, požehnaná, zrádná si jak žena vdaná. Lévo, lévo, tekutá, zabarvená do žlutá. Mám tekutou révu, tak věnuji se zpěvu a život hezčí zase. Život hezčí zase postihlo našeho milého pana Šenka, že mám jiného. Nic vážného, jen drobná nemoc. A doufám, že není vážná. Opravdu není, drobné nachlazení. A zastává jej? Zde mladý Olbranovic, syn burtmistra z Malý Skaly. Tvoje první služba na stráži u císařových komnat, chlapče? Ano. Nemyslíš si, že zde však uvidíš něco zázračného, aby ti snad se nedočkavostí ušilo? Císař se pomodlí k Bohu a ulehne jak poslední sedlák jeho říše. Snad jen zemdlen více. Nyní zastaň našeho pana Šenka a nalej nám vína. Jak pokročili, Arnošte, práce na Karlštejně? Zdá se, že se to trochu protahuje s jeho výzdobou. No, mistr právě dokončil tvůj obraz nad vchodem do kaple svaté Kateřiny. Zbývá už jen obraz císařovny. No a? O, mistr Dětřich váhá, nechce malovat z paměti. Ohromně mě prosil, abych u tebe vyprosil aspoň jednu návštěvu císařovny zde na hradě. Vyřiď mistru Dětřichovi, ať namaluje obraz z paměti. Rád povedu jeho ruku, kde věti se bude v rozpadu. Znám každý rys Eliščina obličeje, každý vlásek její skrání, každý záchvěv jejího úsměvu. Věřit mu, ať maluje z paměti a vytvoří veliké dílo, neboť nebude malovat i on, ale láska sama. Vím, asi jsem dětický v tvých očích, ale já lásku nevymyslel. Já ji pouze vděčně přijímám v rukou. A nyní mě již omluv, jsem unaven. No, promiň, mám ještě jednu prosbu k tobě. Nechci nic pro sebe, ale vévoda Štěpán. Se slyšení, mohu si domyslet. Předstírá důležité politické poslání. Jehož účelem bude opět jako vždy zisk jeho dom. Ale dobrá tedy. Přijmeme ho, svojí umíněností bych mohl přijít po důležité informace. Děkuji ti,
jménem vévody, pane. Císařská milost! Stáš, chlapče. Nevím, co zde pohledáváš, ale patrně si mě chtěla připomenout vévodu Bavorského. Dobrá, splň tedy úkol pana Šenka a řekni, že na něj čekám. Důstojný otče, má láska nemá už té zkoušky za potřeby. Teď nesmíme couvnout, jestli nechceš vyzradit sebe či mě. No jo, ale ty teď už to zůstanu úplně sama. No ano, nedá se nic jiného dělat. Co když císař nebude mít potřebu? No pak tvoje služba šťastně skončí. Vévodo, si očekávám. O, děkuji, důstojníče, děkuji. Buďte vítáno, vévodo, hraště. Nejhlubší dík, vaše veličenstvo. Nejhlubší dík za to, že jsi mi umožnil toto slyšení. I když cítím, že nejsem na Karlštejně zrovna nejvítanějším hostem. Máš pravdu, budu rovněž přímý. No, ale přednes svoji své přání. Tato rozmluva je poslední nadějí do mého. Ty sám, který tak váš o pevné a rozsáhlé mocenství své vlastní, ty zajisté pochopíš. Já, můj bratři, spíš synové, tě prosíme, proti mý bratři. Nepodepisuj smlouvu s nimi. Znáš starý spor i kořeny jeho. Dobře ví, že znám váš starý spor i kořen jeho. A je marné cokoliv, co v tomto podnikáš. Což z ryzího sobectví si na sebe nestrhl horní Bavory, na to mi odpověď zůstaneš dlužen. Ale vždyť ty opravdu sám dbáš o prospěch a rozvoj domu svého. Ale děje se vždy o cestách pravých, vévodo. A v tom je rozdíl mezi námi. Já se nemusím bát výčitek v době v budoucí. Ale jde tady o klid a mír v tvé větší říši, svaté říši římské. O klid a mír Německa se stará, vévodo. To jiný. Sami se staráte, aby dlouho netrval. A že mi starost o Čechy vyčítáš, na to jsem si již dávno zvykl od tvých bratří. Ale jsi sám, což je možné nemilovat, co je dílem našim. Když jsem přišel do této země, našel jsem jen žálně zírající poušť, města vyplněná a schudlá, vesnice zedrané, lid skleslý, panstvo loupeživé. A teď, když dílo mé se daří, sám sebe chci překonat i vlásek této zemi. A dělej doma se svými bratry to, co já v Čechách a bude dobře v Evropě. Dál již ode mě ničeho nežádej, abych tě i nadále směl považovat za milého hosta na Karlštejně. Jej, kdybych tušil takovejhle projem, dávno bych už prchal. Jedno políbení. Tak si pro něj pojď. Nejde to. Neměl jsem z burkrabství ani vín. A kdo pak ti to zakázal? Arcibiskup. Tak se líbej s arcibiskupem. Pro krinda pána, ty jsi ale hubatá. Tak alespoň o krůček se přibliž. Já se též odvážím o jeden, ale já už opravdu nemohu. Jeden krok ti objatuji. Krok tvé nožky však není v poměru s mým, když já udělám jeden, musíš dělat nejméně dva. Jako vždy si neskromný. Zaplať pámu, že jsi dostala rozum. Už musím zase jít, ale... Míš, ty se koukej taky rychle kam schovat. To nejde. Burka by tě nepozná. To bude jen dobře. Ale proč? Nikdo musí přece mému otci dokázat, že jsem strávila noc na Karlštejně. Mně ani tobě neuvěří, ale když nám to dosvědčí strýc, samotný burkrát je karlštejnský. No a tím dal sám sobě krásné vysvědčení, jak pevlivě dbal královských rozkazů, že ano?
Příště přece musí vědět, že jsem byla tu, aby to mohl dokázat a dosvědčit. Ježišmarja, ale co když tě uvidí císař, dneska je na hradě. No ať, když mě uvidí císař, bude to mít ještě větší váhu. Někdo přece musí vědět, že jsem tady byla. Někdo musí dokázat mému otcovi, že jsem strávila noc na Karlštejně. Tiše! Já zase ty ženský zvlád. Naše podezření se potvrdilo. Tebe, Vodo, nerad to říkám, ale co se týká žen, nerad se mýlím. Ale příteli, jak dopadla oběnce u císaře? A král zůstal neoblomný. S Karlem nic ne, ne. Musel jsem se hladce tvářit těm kyselým hroznům, které mi podával. Mrzute. Ale co takhle mu jinou kaši navařit? Vím totiž, už bezpečně, kde se ta dívka skrývá. To vím taky. V pokoju pana Purkravýho, nebo snad dole na nádvoří. Každopádně v šatu panuše. A v šatu pana Purkravýho. Tak za ní. V tom případě jdeme na lov. Když pak te třeby rozhodnutí když to kají. Ano, ano. Když to kají. A kdy dospělý už nejvíc chybuje? Když miluje. Kdo v té šásce napá, není nic napá. Komedie, jsi za tebou. Za mnou? A proč za mnou? Já vím, že nejsi žádný panoš, ale převlečená dívka v šatách panoše. Chodím za tebou od celého rána. Nechápu, co to pravíš. Mýlíš se? Chodím za tebou po lese, viděl jsem se zahrada, ale víš, co jsi si to líbí? Jedno chlapské oběti vyřeší problém. Podej mi ruku a já rád uznám, že jsem se mýlil. Ty šílíš, pane, po mně na hněv císaru, zavolám stráže. A tak nemím po líbení, nebo zavolám stráže, já. To neučiním. A co snad, jsem horší než ten pešek, s kterým si tady byla před chvílí na královském nádvoří? Já. No a kdo jiný? A nebo snad mě chceš tolit, že všecky pážata tady na Karlštejně jsou převlečené pany? No to ne. Spáhni, směrče. Dobrá, tedy jak myslíš, alespoň rychle náš spor vyřešíme, náš to protahovat. Máte velmi zajímavější, pane, píšte mi je. No. Těžce se zklamal, králi Cipenský. Co se to tu děje? Náš zácný host, ve sporu s mým pážetem a dokonce zbraně. Jeho milost. Co si já se omlouvám, ale když od rána chodím a zjišťuji a viděl jsem... Jeho milost hledá v mě. Já utíkám, sotva dýchám. Zapomněl jsem ti při večeři říct, pane, že král Cyperský si chce kapli naší prohlídnout při osvětlení. No, dělám, co můžu a zjistím, že jdu pozdě. No, vždy včas, aby se sebe vše vysvětlilo. Naše kaple při světle svící a lesku černých drahokamů ti je k dispozici, bratře, snad sklidí tvé svědomí. Arnoš bude
jistě je tak laskav jistě. A doprovodí tě. Ale výsosti, to páže, které jsem tady... To páže je příliš horlivé. Zastává svou funkci poprvé. Prosím, pánové, dobrou noc. Pojď králi, s Bohem. Ty zůstaň, chlapče. Přistup blíž. Usedni. Usedni, prosím. Nemohu se... Dobrá, usednu také. Nalej vína. Musí zastat nemocného pana Šenka. A nechce se mi spát. Vladaři mívají kolikrát dlouhé noci. A není tak jednoduché stát na stráži před jejich pokojem, jak by se zdálo. No jo, ale... Myslím si, že je v rukou císaře zařídit si noc podle svého přání. Jsi trochu prosto řekni, chlapče, ale i zábavný. Pij tedy. Děkuji. Nepij vína. Ale to se nesrovnává s tou zmužilostí. Lámeš meče jako třísky a vína bys nepil. Co když si to tvůj císař vyloženě přeje? Ať tedy žije. Ať žije. Jsem... Jsem z duše rád, že právě tato vlastnost získala tvé pochvaly, pane. Ukaž, máš hebkou ručku, jako by v životě tě tímu nenapínala a kopína házela. Jako bys byl ženou. To bych ale nemohl být na Karlštejn. Ne, to bys tedy nemohla. Vlastně nemohl. Ale konec konců je pouze jediná žena, která přetrhne krys od zhora dolů, anebo zlomí damascenský meč jak mrkev. A to je císař. Ale ani ta nesmí na Karlštejn. Ne, ani ona ne. Myslím však, milosti, že ne všechny ženy berou tvůj zákaz vážně. Jaké jiné ženy? Například ten převlečený panoš, který leškoval na nádvoří se Šenkem Peškem. A je tvé vědění z dobrých pramenů? Nechám tento případ důkladně pošetřit. Ale ukáže-li se, že je lichý, potrestám tebe. Mně? A jak? Jak zasloužíš? Viděl bych to na nějakých 25. No, ale no, no, uvědomuj si, v jaké nebezpečenství se vydáváš, co se tady produkuješ, na hradě je dneska spousta lidí. Ať někdo mě přece musí poznat. No jo, ale co když to vidí pan Purkrabí, nebo někdo jiný? No, třeba král Ciberský. No. Co když tě někdo uvidí? Někdo mě přece musí poznat. Řekněte mi, jak je to tady vlastně? Na Karlše je sakra s těmi ženami. Věřte, nebo nevěřte, žensky tady žádné nejsou. Nevěřím. Teda se ženské mají kříž, to je ono. Ale bez nich to je vůbec na nic, pane. Dobrou noc, no. Je, krajček! Ježišmarja, měj rozum! Stričku, já nejsem panoš! Já, no jo, ty jsi princezna, víš? Uvrni mě, sestry, chcete mě spát, to tvá oči otevřeně nežím, no. Stričku, to špatně nepoznáváš?
Pane Pešku, hoď toho tajtelníka do zbrojnice a ty teda to vyšetříme, to strejčkování. To rád provedu. Ano! Ne. Dlouhý bych tam rád chce zhrojit. Dobře, toho ček. Nebudu! Slyšel jste to? Na ně nepíšel nějaká ženská! Slyšel jsem to velice dobře, tady píšel ženská! A já si myslím, že to bylo tamhle ve zbrojnici! No tak za ní! Tak jdeme za ní! Slyšíš mé pokání, zastav tu hunbu. Nemohu. Ale ta žena, kterou hledáš, je císařovna. Ale o té je dávno výmarnost. Tak ty víš, no ale to já jsem zavinil porušení tvého zákazu. Víš, zželelo se mi královny, když jsem viděl její slzy a bolest v jejím srdci, musela se sama přesvědčit o tom, jak ji miluješ. A tak se mnou. A pánu mě za to potrestej. Potrestat by spíš zasloužila ženská žárlivost a všetečnost. Ale pane, u žen přece najdeš jiné pohnutky. Tak to by mě zajímalo, jaké. No co třeba strach, láska, starostlivost? Pravda, opět se stání před tvou moudrostí. A děkuji ti za ponaučení. A zastavíš teď ho? Nemohu. Už kvůli té druhé ženě nemohu. Kvůli jaké druhé ženě? Víš, já o žádné druhé ženě nevím, ale mám ani potuchy. No nevyspytatelné jsou kroky, páně. A ještě nevyspytatelnější jsou pohnutky v mysli našich žen. Musím se na to posvítit. A
co to vidím? Snad té slzy na tváři budoucího rytíře. Pane, teď víte, nejsem tím, za koho se vydávám. Jsem zahalpena před tebou. Protože právě na tobě jsem se tak prohřešila svou nedůvěrou. Doufám, že jdu odpuštění před tváří tvou. I boží. Staň a již neplač, královno. Stejně jako ctihodný otec Arnoš tě prosím. Zastav ten lov. Nemohu, Eliško. Už kvůli té druhé ženě musíme poznat pravdu. Ale to král Cyperský mi řekl, že je na hradě další dívka. Poznal, že nejsem v páže. A třeba to řekl jen proto, aby podmíně mohl. Utři své slzy a již nebreč, královno. Nehněváš se, odpouštíš. Není co odpouštět, Eliško. Nebylo ode mne moudré, když jsem tě kvůli císařským povinnostem tak dlouho zanedbal. Navštívil sám král, řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrám. Kvůli vám si vzdávám trůnu, klenotu i katedrál. Trápí mě se ošidný a trápí mě král sám, řekl, lásko má, já stůnu, svoji píchu já jen hrám, kvůli vám si vzdávám. Naposledy viděli zázrak políbení, ale sluší ti znamenitě ten oblek. I roli pážete si hrála víc neznamenitě. Ale přesto přeze všechno zde zůstat nemůžeš. Ale proč? Což pak císař může porušit zákon, který sám vydal? Kdo víc musí dbát i zákona, než jeho zákonodárce sám? Ale mám návrh, Eliško. Rechne ve Skarštejna, víš? Budeš unesena. Budu unesena! To je nápad! Dobrodružství na dobrodružství! Pojedeme spolu na můj hrad Karlí! Pane, vy mě dneska ale uvoňte. Slyšel jsem dobře. Chcete opustit hrad ještě dnes v noci? Ano, a čím dříve, tím lépe. Vyřiď prosím nenápadně panu burkmistrovi, ať nám připraví koně. Dobrá. Pam, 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 pam
stříhat může! Pane Purkraví, já se ti musím přiznat. A jdete vám na nějaký zpovědní čas, jak vás zajíte a... No, teď nebo nikdy. No. Já bych se rád pořídil. Jestli mě chceš požádat do ruku, tak já to zapomeň. Já na chlebečky nejsem. Já si tě nevemu, i kdybych na to měl čas, rozumíš? Totiž já ne, ale... Ale já bych se ráda vdával. To si vyřiští a mě do toho netahajte. Tady už se snad všichni zbláznili. No to určitě, to bude tím císařským zákazem. Co se tu modáš, nemáš co dělat? Koukej hned na českou stát modáš, ne? Ono! No! Prohera kuchyni studuji půdu, prosí vytřovi, proč se pak půjde? Proce pas kůže, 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 pýta válna v rokahu, vykne mi na to jinaká práva, slzka pýta práva, každý je cipka, kam prťá, kam, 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 kam. Císařská milosti! Co se děje? No, vše je vyzrazeno. No, vévoda Štěpán i ten bavorský Petr hledají na nádvoří nějakou ženu, jak kdyby věděli, že je tady císařovna nebo co. No, a ten Purkrabí všechno svým látařením ještě víc přivařil. No, pan Purkrabí jedná, jak mu jeho funkce velí. No, budeme muset s pravdou ven. Každá další lež je nás nedůstojná. Vlastně co na to? Císařovna přijela za mnou. Zalíbilo se jí tak. Takových neuvážených, špatných, všeho jsem se vám dopustila. Svým neuváženým činem a tak špatný příklad všem, že nám dala. Ale teď není čas, má paní, na žádný vyčítání. Tak, tak. Musíme najít nějaké řešení. No, jenomže kde ho najít, že? No, ale co kdyby jsme řekli, že svěla si na Lofránu. No, cestou si zabloudila. No, tému koní se do cesty připletl Karštejn. No, no co? Hledala zde útulku. No a... Co její přestrojení? Ale pane, královna přece přijela ve svých šatech. Ano. Tak v tom případě? No, v tom případě pojď, dcero. Opět si je vezmeš na sebe a dá-li pávuk a bude s náma, šťastně to skončí. Pane Purkrabí! Já to jídlo. Pane Purkrabí! A já vím, že bych se rád oženil. No to taky. A proč je s tím u všech rohatých jasů dražit? Celý den nevyjdu z honu a z honu a večer do toho utru celá plot. Přijdeš ty s nějakou blbem. Pávuji sám, co nemožného chceš. Tak já teda nebudu obtěžovat, přijdu zítra a přeju no, dobrou noc. A jdi do háje, kotele, babu. A rychle. Něco se stalo zde na hradě, no. Zatraceně. Vždycky někde něco vyvede nějakou hloupost. Pitomo. A já bych to dával dohromady. No, no. Ale ouřad to je dobré. To pak to, že to všechno šlape, je to pohoda. Dolníci do podhraní.
a do podhrádí a na uši krčmu upakuje, dám si tam dobrý druh. No, no to co to? Hospodářství to je taky dobrý, šlape to, nepotřebuji pazdeleje žádnou podporu. A čertu s tím všim, když to někdo spačká. No, co se stalo? Na hradě je ženská. Pánenku, skáka, to by tady každé dítový císár. No, bylo. No, a zdá se, že jí král Petr něco tuší. No tak ten by v tomhle bázi bumraji chyběl. Kocour jeden. Macnej. Co do pomoru mi skaršeně udělá. No jo. Kde je ta ženská? No, ale na. Tu je netež. Rány boží, kdo to spískal? No, její pan otec a taky trochu ona. No, kde ti ji znáš? To je nadělení. To tomu řekne císař, no, až se to doví. Moje krev a tohle mě udělá. Co si počnu? Ne! Já ji přetrhu jak hada, kde je? Hlavní strážnici hraje se stráží kocky, ale kdyby si viděl, jak obratně a nenuceně si počíná. A jo, ale hlavně, jak to sluší. Panenko skákavá, já mám nervy nad rán a jemu se to líbí. On je nadšen, jak obratně, jak nenuceně. Hrobe rozumím tomu pouze, když to tak stučí, že je přestrojená. No ano, šaty páža tvé barvy. Restu nebude toho barvenše hůpešku. No, jde přece ale o štěstí tvého miláčka, tvé Aleny. Chce jenom získat souhlas ctihodného svědka, který nám pak dosvědčí, že se můžeme pak vzít, když nám někdo dosvědčí, že Alena strávila noc na Karlštejně, to je... Nic sám nedosvědčím. No ale... Císaře přece žádat nemůžeme, od vás to bude daleko lepší, pane Burkrabí. Jděte k čertu těma vašima sáskama, hej, zbějte. Kolem opáku, kolem posláku, nechte to. Nechte toho, a jim vůbec ne. A pan Burkrabí, to se rád, že vás potkává. A z čeho plyne takové potěšení, pane? Pokud se nepletu, císař vydal zákon, že nesmí být na Karlštejně z posetění žádná žena. Ano. A za dodržování tohoto zákona císaři ručí především pan Purkrabí. No ano, ano, ale má snad jeho milost nějakou povědomost o porušení tohoto zákazu. No, no, mrzí mě, že já, cizinec, a téměř vážený host tady na Karlštejně, musím něco takového panu Purkrabímu sdělit. Ale vše nasvědčuje k tomu, že zákon byl porušen a o přítomnosti dívky zde na hradě ví pan Purkrabí nebo císař sám. Císař nebo já? No jak tě tohle mohlo napadnout, milosti? Král Cipert setkal se před pokoji císařovy ložnice s panošem a ten panoš byl... Ano, pan Bešek hlavně, no by to je šek císařů. Ne, ten panoš byl dívkou. Šatu tvé barvy, pane Zwartenberka. Možný to se mýlíš, pane. No to nebo bej, možný. To se mýlíš, pane. To není možné, že bych se zmýlil. Neby ano? No jo. Kdepak. Já teda radši se půjdu podívat na strážnici, kdo tam vlastně správně hlídá, víte, pane? Skvělý nápad, pane Purkrabí. Ano. Nemůžeš přeci dopustit, aby ženská podívala přeci nic císařovy ložnice. Jinak celý svět se o té nemravnosti dozví, díky mně. A mravnost císaře bude ta tam. Děkuji ti, pane, že tak dbáš o čest císařů.
hnedku a uvedu všechno do pořádku. Ten pán a jenom starost po český starou, už dobré jeden. Já věděl, že se něco semele. Já věděl, že se něco stane. Na trance je, kde ta holka může vejít. No ale co si vzít asi na Karlovi víc? Pokud pan Burkrabí přivede císaře do rozpaku před celým dvorem, bude to, jako bych získal celé bavu. Dobré pořízení, pane Burkrabí! Ale Leono, co s tím má co společného Burkrabí? Pořídil jsem ho úkolem nedozírného politického významu. Spolu s ním se přemetu dívku do kleští. Z jedné strany a on z druhé. To právě se ho potkal, vypadal, že jde k císaři, vypadalo, že je to jeho poslední chvilka. No, my se vydáme na lov! Na lov, za ní! Dobré pořízení, pane Burkrabí! Ale Leono, co s tím má co společného Burkrabí? Pořídil jsem ho úkolem nedozírného politického významu. Spolu s ním se přemetu dívku do kleští. Z jedné strany a on z druhé. To právě se ho potkal, vypadal, že jde k císaři a vypadal, že je to jeho poslední chvilka. No, my se vydáme na lov! Na lov, za ní! Až mi na světě dítě převesel, vozy nejlepší ze všech řemesel. Kešli okouzli, dívku nevidou, staň se vojákem, staň se hrdinou. Hey! Hoj, ahoj, hoj, ahoj, králi máme za stání. Hoj, ahoj, hoj, ahoj, Bůh nás ochrání. Hey! Hoj, ahoj, hoj, ahoj, Božíře a Balkány. Hoj, ahoj, hoj, ahoj, holky do kraty. Císařských komnat. Kudy? Fát, ani krok!
Hrad je ohrožen pádem žen. Probíhá zde přísná kontrola pohlaví. To ani kontrolovat nemusím. Kdyby byl ženská, nehnal by se k císaři. Konec alarmu! Konec poplaku! Nechte toho! Nechte hledání veškerýho! Nechte toho všeho! Lidé! Zázdění už nejí všechno! Pane Purkrabi, už jste ji chytli? Nechytli, nemohli, protože tady žádná ženská není! A nebyla! Hodovo! A bylo by možné, že by prkla? Neslyšel jste, pane vejvodo, žádná ženská tady nebyla, to byl jen planý poplach, to jsme jenom cvičili. No to je ale taktika. Císař je velký chytrák, vyvolá poplach a v tom chaosu tu dívku ztratí. Vejvodo, hrdličky odlétly a my můžeme jít spát. Ale co pak krále Cyperský, ty už snad nevěříš ani vlastním očím. No ale... Přišli jsme pozdě se vším. Nebať, já bych to ještě nevdával. Dobrá tedy, počkáme si. Samé dveře, samé schody, samé chodby, Co to tady nekrál? Potřebuji do císařských fond. Kudy? Teda vím a nemám čas. Ženská! Stůj! Tady někde křičela nějaká ženská, slyšel to? Ne, tady! No, někdo tady křičel! Tak jdeme za ní! Tak konečně jsme táčka lapili. A pak kam pak? Potřebuju i hned do císařských komnat, kde o život císař. Ale, tak do císařova frau Simonu se ti zachtělo. To by šlo, ale nejdříve se trošku pobavím. Probíháme, stráže! Ale, stráže zavolám já, až se ještě trošku pobavím. Stráže! Má ní, mám ji! Ano, tady! Proč si zase převléka, proba? No, počkej, co blázníš, stůj! No stráže, chyťte ji! No. Stát! Ani krok! To je můj nový panošmikeš. Panošmikeš? Ale. A proč pak je v tom brnění? No tak. Zkoušel si ho, pak se nadvábnul ty škažený pečinky, trochu přibrálo. Zvol se to jen zaseklo, no. Ale, tak ho chtěj mi šoupleme. Ty, tak urazil si mu nevěstu. Cože? Vraň se. No tak, že bys byl teda moc dobrý černý, kde seš? Páže, dady! Jo, stráže, ty zavoláš. Ty, počkej. Že se nestydíte, šina je noho! Ale no, že to toho! To si nejsi v tom brnění, koukej utec! Toho Bohdán nebude, aby Wartenberg to je utíkal! Je to ale statečný šerdíř, ne tvůj Wartenberg? A nebudáte! Je-li to tvoje pana nevěsta, pešku máš štěstí! A ty budeš mi brzo černý kabátec, vévoro! Ale vévodo, co to vidím? U nás na Cypru takhle s ženami nebojujeme. My se nedáme! Zadržte! Což ani přítomnost císaře nezastaví to vaše věstění? Šílíte se všichni dohromady? Dírně ctíš pohostinnost a čest rytířskou, vévodo. Já byl vyzván na souboj tady tím. Já jen bráně svoji nevěstu. Svoji nevěstu? Co to má znamenat? Jakou nevěstu? Milost, pane, nehodný sluha tvůj skládal se tvé úřad, jež tak špatně zastával. Přestaň lamentovat, pane Purkrabí, a vysvětli mi, co se zde vlastně děje. Můj brat,
Mikuláš, no tážko, jaký to je, divok, blázen, a dceru Alenu, a to děvče po uši zamilovaný do pana Peška z hlavně svého Šenka. Ale bratr si usmyslel, že můj za manželku nedá do ty doby, pokud on nezíská ostruh rytířský. No, to by bylo celkem rozumné. A nebo, pokud ona přes tvůj zákaz zůstane jednu noc na Karlštejně, o to se s ním sadil. No, a jelikož Alena má tak trošku nádoru, po něm to samozřejmě zkusila. No. Vrhni všechen hněv svůj na mě, ale to dítě mi netrestuje. Ale já to dítě neznám. Ale znáš milosti, byla na stráži v těch komnatách. U mě v ložnici. No jo. Tak, Alena byla na stráži v jeho komnatách. No to je trestu hodné, pane Burkrabí. No jo, ano, svatý otče, no. To víš, uhlídáš pytel Bechajecký, ne? Ale to je hrubé porušení mých předpisů a nařízení. Budu muset přísně potrestat k toho, kdo tak spupně porušil mé zákazy. A dá tak výstrahu ostatním, aby se toto již nepřihodilo. Odpust milosti, provinila jsem se, ale já to nebyla. Vstaň, nerad bych se skláněl tam, kde podívám se rád okem k oku. Milosti, potrestej jeho i mě, ale Alenu netrestej, teď to byl takový dětský nerozum. A pak je tu ještě jedno, co všechno omlouvá. No, tak to by mě zajímalo, co, pane Zvambunberka. Hory to přenáší, láska milosti. No jo. Zdá se, že kvůli té budeme muset dnes mnoho odpouštět. Uvidíme, co se dá dělat, pane Zvambunberka. Odvážnou hru si nastrojil, pane Pešku. Máš meč. A jelikož se ukázalo, že císaři víno i bez pana rytíře Peška, rytíře Peška. Propouštíme ho ze svých služeb plné milosti a za jeho zásluhy při službě pro mou osobu mu přidělujeme byt na požičí. Ale ten souboj, ke kterém jsem byl vyzván, byl pro jinou dívku. No, v tom brnění je paní Ovka. No, no ono to vypadá, jak kdyby bez ženy vzali stečí celý Karlštejn. Milosti, zkreslej hanebnou služebnici svou, že jsem se takto nedůstojně no tak, poctivá a cudná ženo, řekni nám co nejsrozumitelněji, co se ti vlastně stalo? Utratila jsem. Celý frauci Borbavy, císařovnu jsem v hlubokých lesích veronských. Potratila. Ale paní Ovko, vzpamatujte se. Potratit či ztratit se dají knoflíky, nítě, mince, ale ženy? Vzpamatujte se, paní hofmistrině. Císařské veličenstvo, neumím si to jinak vysvětlit, než je frau Cimor. Dokonce i sama císařovna je zde ve zdech karlštejnských. Ale paní hofmistrině, co by na to řekli naše stráže, takovej frau Cimor, když to je celý
průvod, přece by neunikli dělým očím karlštejnským strážím. Ani v nejčernějším snu si to neumím vysvětlit jinak, než císařové jste. Stráže, Heleno, někdo jede? Co se děje? Zas někdo jede. Táhle fanfára oznamuje nějakou nešenou návštěvu. Vidíte, paní hofmistryně? Královna právě přijíždí. Ano, skutečně. Je to ona. Ta je krásná. No ano. Má paní a tuto nezvyklou dobu. Vyjeli jsme časně z rána s celým fraucimorem paní hofmistryní z Prahy. No ale v lesích kolem Karlíka jelen, no a já, zlákaná možností ulovit jej. Vzálila ses příliš daleko? A zabloudila snad? Ach, ano, poháněla jsem tryskem za jelenem a najednou jsem ztratila směr cesty. No a místo věží Karlíka vleskly mi dveře karlštejnské. Bohu dík, že stojí Karlštejn. Obávám se je o osud paní Ovky. Mám dojem, že o osud paní Ovky se nemusíš obávat. Je to hrdina! Helena Bavorský se právě ujal své rytířské úvěrosti. Původně jsem tě když to vidím, možná radši jdu pryč. Budiš tedy vítána na Karlštejně, královno, který nadále budiš tvůj jako můj. Ať od této chvíle žijí a tak trochu i vládnou ženy na Karlštejně po boku mužů, které milují. Stejně by nikdo v dobách budoucích těžko věřil, že byl takový zákaz, který to zakazoval. Ležecký! Český, moudrý to pán. Ten by se nám asi dneska na hradě hodil tě, mane. To víš, že jo. Hurá!
mohu dovolit. Děkuju vám všem nádhernému publiku, který jste neváhali i v kyslotě sem dorazit. Jsem rád, že se nám to aspoň tímto způsobem podařilo odehrát. A nyní dík hercům, herečkám, císařovno. Vážnému publiku, pokud se vám naše vystoupení líbilo, u dopravní značky je kasička. Bohužel přes ten dešť jsme tam nemohli dát upozornění na dobrovolné vstupné. Budeme rádi za každý váš příspěvek. A teď bych vás poprosil, na závěr, dejte si jednu písničku s náma. Refrén. Oh yeah!
chtěli toho, šlo jim to, ale to ještě dáme hej a hovacejte vesele domů.